Já vás všechny zdravím na Hasičovo, tady je Pepa Nitra a tentokrát z Benešova u Boskovic. Jsem tady se starostou okrsku Benešova u Boskovic s Radkem Ošliškem. Ahoj Radku. Zdravím všechny. A Radek, nebo respektive tady zdejší okrsek, se chystá tady v Benešově na hasičskou mši k svatému Florianu. Ještě nedávno poslední neděli v dubnu byla tradiční hasičská pouť v nedalekých Křtinách. Tady se koná něco menším. Jak dlouho je ta tradice? Jak dlouho trvá? Tak vzhledem k tomu, že jsme na Moravě a tady ty křesťanské tradice mají velkou váhu, tak je to skutečně pravidelná akce, která, pokud se pamatuju dobře, tak byla obnovená po revoluci někdy v 90. letech. Trošku nevýhodou našeho okrsku je, že spadáme do dvou farností, takže ta akce probíhá zároveň na dvou místech, ve dvou kostelích, takže člověk se nemůže rozkrájet a být účasten všude. Ve kterých kostelích? Je to ve Žďárně a na Benešově. Na druhou stranu ta účast je naopak tak velká, že do jednoho kostela by se to asi stejně nevešlo, takže je to, má to svoje výhody. No ale ty jsi se vrátil i z jiné akce. Co to bylo? Ano, právě jsem se vrátil z Vícova, kde otvírali novou zbrojnici, a protože tam kdysi Já jsem přestřehl název. Vícov u Prostějova nebo u Plumlova, což je trošku zajímavý, protože z obce, které pocházím, Suchý, tak tam máme nějakou historickou společnou historii z konce druhé světové války, protože bohužel, to je neválná historie, zrovna vícovští občané byli převezení na Suchý a tam popraveni někteří. Takže s tou obcí udržujeme dlouhou tradici a dneska jsme tam byli u mnohem slavnostnější příležitosti otvírání zbrojnice ukázat naši cisternu Zil. Teda jedná se o historickou raritu nějakou? No, pokud víme, tak je to poslední a jediný Zil, který ještě slouží ve výjezdu u nás. Takže ano. No, tady akce kolem svatého Floriana jsou jedna věc, ale vy děláte daleko více akcí. Rozhodně. Co se týká okrsku, tak okrsky jsou v podstatě neformální, co se týká organizačního řízení SHČMS, Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska, tak jsou neformální, to znamená, sbory nemusí být sdruženy v žádném okrsku. Ten náš okrsek, si troufám říct, je nejenom velký, ale i velmi aktivní. A já jsem za to rád, my těch akcí děláme spoustu a někdy v roce 2010, tuším, když jsem nastoupil jako starosta, tak právě mým cílem bylo podporovat to, co si myslím, že okresek dělat má, podporovat součinnost těch sborů, protože jsme vesnice, které spolu sousedí, ale popravdě, pokud člověk aktivně se s těmi ostatními sbory nesetkává a nespolupracuje, tak ten sociální kontakt a tyhle věci prostě vyprchají. Takže my se celou dobu snažíme právě podporovat aktivity, které nějakým způsobem nás milují, vzájemně se informujeme a vzájemně se podporujeme v tom, co děláme. Mohl bys konkretizovat nějaké ty aktivity? Tak kromě věcí, jako jsou ty hasičské mše svatého Floriana, tak můžu uvést příklad, kdy například ve sportovní oblasti začalo vznikat, a to je důsledek ale v podstatě toho, že celou dobu se snažíme ten okrsek řídit tak, že jsme sice jako rigorózně řízení, máme pravidelná zasedání ze zápisy a podobně, ale zároveň otevření v tom smyslu, že ty zápisy posíláme komukoliv, kdo se přihlásí na náš veřejný e-mailový kanál a podobně. To znamená, naším cílem je sice pracovat jako v rámci řízení a podobně tak, aby jako rigorózně, ale zároveň co nejvíc zapojovat ty sbory a informovat je a spolupracovat mezi námi. A z toho důsledku i
Věřím tomu, že jeden z důsledků bylo, že například, jak začaly vznikat sportovní aktivity, začaly vznikat soutěže, některé sbory začaly organizovat různé soutěže, tak se stalo, že těch soutěží začalo přibývat a do toho jsme vstoupili my jako okrsek a řekli jsme si, dobře, pojďme udělat okrskovou soutěž a pojďme stanovit pravidla, která budou motivovat to, aby sbory se vzájemně skutečně na ty soutěže jezdily a aby to začalo žít. A skutečně se nám to vyplatilo, protože jsme začínali někde v roce 2014 s okrskovým pohárem, tak jsme začínali se 4 soutěžmi pro děti a teď jsme na nějakých 8-9, přičemž okrsek má 8 sborů, takže je to, takže skutečně to vede k tomu, že ty sbory to motivuje, i když náhodou prší nebo něco, prostě jet na tu soutěž a skutečně bojovat a podobně. Takže to je samozřejmě jenom příklad ze sportu, ale těch příkladů se dá najít více. Snažíme se, co se týká jednotek, tak asi všichni zájemci o hasičinu ví, že jednotky mají povinnost organizovat školení a organizovat výcvik. A takže my se snažíme v rámci okresku tohle nějakým způsobem sjednotit a skutečně dělat jednotný okreskový cvičení, který má smysl, není to jenom tak, jako, že se někde sejdeme a něco zkusíme, ale je to velice dobře promyšlený. Je fakt, že máme výhodu v tom, a to je vždycky důležité, jako vybrat si v tom okrsku z těch sborů šikovné lidi, kteří jako dokážou něco zorganizovat, takže máme výhodu ve výborném veliteli Milanovi Tlamkovi z SDH Okroulá, který je navíc profesionální hasič, takže je schopný tohle skutečně profesionálně zorganizovat s pomocí těch sborů. A zase to vnímám jako podporu těch jednotlivých sborů, respektive jednotek v tom, aby místo toho, aby si to každý organizoval sám, tak je mnohem efektivnější, když se spojí a začnou ty věci dělat společně. Já se tě zeptám, jakou máte podporu, myslím teď ze strany obci nebo OSA, okresního sdružení? Jako okresek v tomhle jsme skutečně v podstatě nezávislí. My máme podporu z těch sborů. Takže podpora jde ze spodu. Ano, přesně tak. My jako okresek, přestože jsme skutečně oficiálně organizovaní v obchodním rejstříku a podobně, tak jako nejsme v tomhle smyslu financování, ani to v podstatě nejde. A skutečně všechno to vychází z těch volených zástupců, z těch sborů a vůbec z těch sborů, kteří věřím tomu, že vidí v tom, že má smysl zapojovat se do těch okreskových akcí a přináší jim to fakt užitek. Já jsem neměl ani tak na mysli nějakou finanční podporu nebo tak jako tu podporu, mít oporu v těch obcích, ve vedení obce a ze strany okresu třeba. Já to skutečně ale vnímám tak, že spousta z těch akcí, které se dělá, tak nakonec zorganizuje konkrétní sbor. I když děláme okreskovou soutěž, tak vždycky si řekneme, dobře, bude to organizovat, třeba loni to výborně zorganizoval přímo SDH Benešov, a berou si to na triko. A úkolem toho okresku je právě tohle koordinovat, než být jako přímo nějak závislý, nebo nemám v podstatě potřebu být přímo podporován někým. Důležitá je právě podpora těch sborů a aby ty sbory věděli smysl, že to, co dělají, tak má smysl a že jim to něco také přináší. Já také vím, že máte spoustu dobrých jednotlivců, mohl bys někoho jmenovat a čím je významný pro váš okrsek? To, že to asi děláme dobře, je vidět na tom, že mimochodem máme velmi mnoho zástupců třeba na okresní úrovni. Jestli se nepletu, tak 3 členové, vlastně z 8 sborů máme 3 zástupce ve výboru okresu. A to není úplně náhoda, protože právě to, jak se scházíme, jak koordinujeme ty akce, tak vzájemně motivujeme ty lidi, aby dělali víc, aby šli dál, aby měli větší ambice. A nenáhodou například Pavel Hrdas přímo z SDH Benešov
je nejenom zástupcem starosty okresního sdružení, ale i v podstatě zakládajícím členem odborné rady historie a muzejnictví a dělá obrovskou práci, propaguje nejenom okresek, ale vůbec asi činu na různých akcích po celé Moravě. Takže to mohu potvrdit, mohl bys jmenovat ještě někoho jiného. Tak už jsem zmínil okreskového velitele, který dělá obrovskou práci. To je nevděčné hrozně někoho jmenovat. Těch lidí je hrozně moc. Jenom příklad uvedu, že například právě se bavil o tom, že děláme akce pro ty jednotky, tak to není jenom o okreskových cvičeních, ale zase velitelé nebo členové jednotek ví, že když mají pilaře, to mají členy prověřené pro práci s motorovou pilou, tak je povinnost dělat praxi a dělat školení pro práci s motorovou pilou. Takže máme na okresku člověka, který je přímo vlastně expertem, dělá v lesnictví, je to výborný expert na tyhle věci, je schopný zehnat dřevo, nakácení stromy a podobně. Takže loni jsme třeba zorganizovali tímhle způsobem celookreskově tohle praktické školení pilařů, kdy mimochodem zástupce SDH Ludíkov, tak to zorganizoval, vzal si to za své a udělal tohle školení a vysvětlil ty praktické stránky při kácení pro jednotky. Mohl bys říct jeho jméno? Je to Petr Šindelka. Díky. Ale takže jako je toho dost, o čem bychom si mohli vyprávět. A stejně bych chtěl na závěr slyšet, do čeho se chystáte teď v nejbližší době letos. Něco významného vás čeká? Těch akcí je samozřejmě hrozně moc. Samozřejmě bude pokračovat právě ty sportovní akce a podobně, ale když teda jsem skončil u SDH Ludíkov, tak zrovna oni na podzim budou slavit výročí, teď slaví bohužel nevím kolik, ale tak to je rozhodně. Jsou to kulatiny. Ne? Ano, jsou to kulatiny, takže to bude. Letos to bude jediný výročí na okresku, takže rozhodně očekávám vysokou účast a už se na to těšíme. Tak skvěle, aby vám to vyšlo stejně jako ostatní akce. Zatím ahoj. Mějte se, ahoj.